Omezovač rychlosti se stará o to, abyste nepřekračovali rychlost, kterou jste dříve nastavili. Tímto způsobem můžete nastavit hodnotu rychlosti do výše platných omezení rychlosti. Při jízdě rychlostí vyšší než 30 km za hodinu stiskněte toto tlačítko k zapnutí omezovače rychlosti. Na přístrojové desce se poté zobrazí tato šedá varovná kontrolka a zpráva omezovač zapnutý. Po dosažení požadované rychlosti stiskněte jeden z těchto spínačů. Funkce se poté zapne a vaše aktuální rychlost se uloží. Chcete-li změnit nastavenou hodnotu rychlosti, stiskněte toto tlačítko pro její snížení a toto pro její zvýšení. Jakmile dosáhnete nastavené rychlosti, nemůžete již více zrychlovat a při stlačení pedálu akcelerace ucítíte odpor. Samozřejmě můžete kdykoliv dočasně převzít zpět kontrolu nad zrychlováním vozidla, například při předjíždění, a to prudkým sešlápnutím plynového pedálu za bod odporu. Jak uvidíte na přístrojové desce, při předjíždění rychlostní limit červeně bliká. Pro návrat na nastavenou rychlost uvolněte pedál akcelerace. Jakmile opět dosáhnete nastavené rychlosti, displej se vrátí do normálního stavu a omezovač rychlosti začne opět fungovat. Funkci pozastavíte prostým stiskem tohoto tlačítka. Nastavená rychlost zůstává uložena a zobrazena na přístrojové desce. Chcete-li rychlost znovu nastavit, stiskněte toto tlačítko jednou. Když je funkce omezovače rychlosti v pohotovostním režimu, stisknutí spínače funkci aktivuje bez použití uložené rychlosti. Použije se rychlost, kterou vozidlo právě jede. Chcete-li funkci zcela deaktivovat, stiskněte tento spínač. Kontrolka na přístrojové desce zhasne a uložená rychlost se vymaže. Ve strmém svahu může být omezovač rychlosti dočasně nedostupný. V takovém případě uložená hodnota rychlosti bliká na přístrojové desce červeně a pravidelný zvukový signál vás informuje o tom, že jedete rychlostí vyšší, než je nastavená rychlost. Pro opětovnou kontrolu nad svou rychlostí musíte použít brzdu. Uvědomte si také, že toto je pomocný systém a že nenahrazuje trvalou pozornost vás jako řidiče. Musíte neustále sledovat situaci v provozu kolem.